Sobotní ráno, starci se u kostela připravují na výjížďku městem, stánkaři pomalu na náměstí vybalují zboží, první lidé se začínají trousit po náměstí a tišnovské svatováclavské hody můžou začít. Tradicí bývá před výjíždkou zastavení na faře, aby stárci mohli na hodové veselí pozvat nového tišnovského duchovního Jiřího Buchtu, který zde po 31 letech vystřídal Josefa Šindera. Na zdraví. Dneska ať se vám to vydaří. Ať máte pěkný den a večer. Dneska, ahoj, to není blíčka, Zdeňku. Není blíčka. Jak to? Kam zda všichni vejde? Tak my jdeme pěšky. Děcka, ať si sednou. Děcka, si sedíte na zem, vy dva kluci tady. A vy pojďte mě na klíč. Kvůli zmatku při zařizování hodového programu museli stárci řešit jeden malý problém. Místo obvyklé sestavy brička a žebřiňák jim přijeli dvě bričky, na které se sotva vejde rychtář a jeho doprovod. Tišnovská chasa se tak musela přepravovat pěšky nebo auty až na druhý konec města, kde na ně už jako každý rok čekal starosta u svého domu. K němu se však musí dojít pěšky, protože by se koňské povozy na úzké ulici, končící v lese, neotočily. Nevím, kde to byla lepší, nevím, kde to Než se stárci vrátili zpět do města, na náměstí to už žilo. Cimbálová kapela Tomáše Zouhara nenechala v klidu nejen krojovanou chasu, ale přidali se i trhovkyně z nedalekého stánku. Během sobotního dopoledne ožilo i hřiště za 28. K tradičním závodům přidal atletický klub spolu se školou a městem sportovní den pro rodiny s dětmi. Na celkem 14 stanovištích si mohli děti všech věkových kategorií vyzkoušet svoje dovednosti od běhu, házení míčkem nebo plastovým oštěpem, lezení na laně, jízdu po slalomové dráze, trefování se do koše a tak dále. Každý měl u sebe kartičku, kam si nechávali zapsat splnění jednotlivých úkolů a v cíli je pak za to čekala odměna. Vaším úkolem bude speciálně podle mých propočtů a výpočtů sestavit tento vlku odolný domeček. Odpolední program zahájilo bytýšské divadlo Prkno pohádkou o zlém vlkovi a třech prasátkách, která si staví své domečky, aby na ně vlk nemohl. Čím je vidička větší, tím se vlk méně naběhá. No já už letím, já už se vznáčím. Ovary, škvarky, jelítka, grilovaná kopítka, otevřete mi svá vrátka. A kde pečená hůza poplachuje? No, však já vás dostanu. To je pro mě malina. Stejně jako loni se na parketu před radnicí představily jednotlivé sekce taneční skupiny Street Flava, která pod tímto jménem funguje už od roku 2007 při Tišnovském domu dětí a mládeže. Baby come, baby come, baby come, baby come, baby come.
Tanečníky Street Dance vystřídali před nástupem Starku poslední účinkující, kterými byli členové serického Dixieland Bandu. Lidé měli mezi tím spoustu času projít si celé náměstí, ochutnat letošní burčák, šel doslova na dračku, nebo si koupit něco pro radost. Před stánky někteří prodejci vyráběli svoje zboží, malovali na látku, zdobili perníky nebo razili pamětní mince. Já bych za ty prsty tak nenechal. No tak já tam dávám tu razici, že jo, tam nedávám prsty. No, ale... Letos to bylo 777 let, kdy se jméno Tišnov poprvé objevilo v listinách. Tehdy to bylo v souvislosti se stavbou kláštera. Tak jdeme na to, ne? Rektářu, tak co s tím uděláme? Horový veselý nemůže začít, když tady zůstává ten tišnovský nepotrestaný zločinec. Nejvíc nebezpečné a nepolepšitelné, neustále narušující klidný život v Tišnově. Nad obžalovaným kohoutem se pomalu začala stahovat mračna, a to doslova. Zatímco dopoledne svítilo slunce, k večeru se už začaly naplňovat hrozby meteorologů, kteří slibovali na sobotu déšť. Starci naštěstí vše stihli jen s pár kapkami na parketu a pořádně se rozpršelo, až když už byli dávno v Sokolovně. Kohouta letos zachránila krojovaná mládež svým tancem. No, aby nedošlo k nějakému úspěšnému omylu. Víš co, kamaráde? Tak nás třeba za rok, no. Letošní svatováclavské hody se nakonec vydařily, i když stárci ráno museli pěšky a na večer zase málem zmokli. Sokolovna byla po letech zase plná a jediní, kteří mohli být nespokojeni, byli kolotočáři, kterým propršený pátek, sobotní večer a celá neděle pokazili výdělek.